Slovo Boží. Druhý list Korinským, kapitola 6. Jako spolupracovníci na tomto díle vás napomínáme, abyste milost Boží nepřijímali na prázdno. Vždyť je psáno: Hle, nyní je čas příhodný, nyní je den spásy, nikomu nedáváme v ničem příležitost k pohoršení, aby tato služba nebyla uvedena v potupu, ale ve všem se prokazujeme jako Boží služebníci mnohé vytrvalosti v souřeních, tísni, úzkostech, pod ranami v žalářích, nepokojích, vyčerpanosti, bezesných nocích, hladovění, prokazujeme se bezúhonnosti, poznáním, trpělivostí, dobrotivostí, Duchem svatým, nepředstíranou láskou, slovem pravdy, moci Boží. Jsme vyzbrojeni spravedlnosti k útoku i k obraně, procházíme slávou, pohanou zlou i dobrou pověstí, mají nás za svůdce a přece mluvíme pravdu. Jsme neznámí a přece o nás všichni vědí, umíráme a hle jsme naživu, jsme týrání a přece nejsme vydáni smrti, máme proč se rmoutit a přece se stále radujeme, jsme chudí a přece mnohé obohacujeme, nic nemáme a přece nám patří vše. Nic jsem vám nezatajil, Korinťané, naše srdce se vám otevřelo. V našem srdci nemáte nedostatek místa, ale vy sami se nám uzavíráte. Na oplátku mluvím k vám jako k svým dětem, udělejte nám i vy místo ve svém srdci. Nedejte se zapřáhnout do cizího jha spolu s nevěřícími, co má společného spravedlnost nespravedlnosti, o jaké spolužití světla s temnotou, jaký souzvuk Krista s Beliálem, jaký podíl věřícího a nevěřícím, jaké spojení chrámu Božího s modlitbami. My jsme přece chrám Boha živého, jak řekl Bůh. Budu přebývat a procházet se mezi nimi, budu jejich Bohem a oni budou mým lidem. A proto vyjděte z jejich středu a oddělte se, pravý Hospodin. Ničeho nečistého se nedotýkejte a já vás přijmu. Budu vám otcem a vy budete mými syny a dcerami, pravý Hospodin zástupu. Druhý list Korinským, kapitola 7. Když máme taková zalíbení, moji nejmilejší, očistme se od každé poskvrny těla i ducha a přivedme k cíli své posvěcení v bázni Boží. Dejte nám místo ve svém srdci, nikomu jsme neublížili, nikomu jsme nekřivdili, nikoho jsme neošidili. Neříkám to, abych vás odsuzoval, vždyť jsem vám už dříve řekl, máte mém srdci takové místo, že jsme spolu spjatí ve smrti i v životě. Máme ve vás pevnou důvěru, jsem na vás opravdu hrdý. Potěšili jste mě a naplnili nesmírnou radostí uprostřed všeho našeho soužení. Když jsme totiž přišli do Makedonie, nenašli jsme ve svých těžkostech žádnou úlevu, všude jen tíseň. Navenek boje, uvnitř úzkosti. Ale Bůh, který těší sklíčené, potěšil i nás příchodem Titovým, a nejen jeho příchodem, ale i tím, jak jste vy ho potěšili. Vypravoval nám, jak velice po nás toužíte, jak jste plní lítosti a jak horlivě stojíte při mně, to mi způsobilo velikou radost. A jestliže jsem vás svým dopisem zarmoutil, už toho nelituji, i když jsem toto chvíli litoval. Vidím totiž, že vás ten dopis načas zarmoutil, ale nyní se raduji, ne že jste se zarmoutili, ale že zármutek vás vedl k pokání. Byl to zármutek podle Boží vůle a tak jsme vám nezpůsobili žádnou škodu. Zármutek podle Boží vůle působí pokání ke spáse a toho není proč litovat. Zármutek po způsobu světa však působí smrt. Pohleďte, k čemu vás vedl tento zármutek podle Boží vůle,
jako ve vás budil opravdovost, jakou ochotu k omluvě, jaké znepokojení, jakou bázeň, jakou touhu, jako horlivost, jakou snahu potrestat viníka. Tím vším jste prokázali, že jste se v této věci zachovali správně a tak, když jsem vám psal, nepsal jsem kvůli tomu, kdo se dopustil křivdy, ale kvůli tomu, komu bylo ukřivděno, nýbrž proto, aby se u vás před Bohem projevila vaše oddanost k nám, to je pro nás povzbuzením. Na to však jsme se ještě mnohem více potěšili radosti Titovou, že jste vy všichni uspokojili jeho smysl. Když jsem vás tehdy před ním chválil, neudělal jste mi hanbu, stejně jako jsme vás ve všem mluvili pravdu, tak se také ukázalo, že naše chlouba před Titem byla oprávněná. Jste jeho srdci ještě bližší, když vzpomíná na poslušnost vás všech, jak jste ho přijali s úctivou pokorou. Mám radost, že se na vás mohu ve všem spolehnout.